Čau lidi! Archimedův zákon si dneska procvičíme na jednom klasickém příkladu, kde se podíváme na to, jak velká část ledovce pluje nad hladinou. Jdeme na to! Jedno z takových klasických zadání je úloha, kdy máme počítat, jak velká část nějakého tělesa pluje nad hladinou, když nám pouze hustotu tělesa, hustotu té kapaliny a o tom tělese jinak nevím vůbec nic, jaký má tvar, jaký má objem, nic. Jak na to půjdu? Máme tady situaci, kdy na mořské hladině pluje ledovec neznámého tvaru. No a vím, že pluje na hladině. To znamená, že je v rovnováze tíhová síla a vstlaková síla, kterou působí voda na ledovec. Kdyby v rovnováze nebyly, tak to těleso jde buď nahoru nebo dolů ke dnu. Protože jsou ale v rovnováze, tak můžu zapsat rovnici, že vstlaková síla se rovná té tíhové. Tíhová síla se rovná hmotnosti tělesa krát tihovému zrychlení. No a ta hmotnost je celý objem tělesa, nejenom ponořený, celý, krát hustota tělesa. Vztlaková síla se podle Archimedova zákona vypočítá jako ponořený objem krát hustota kapaliny, krát tíhové zrychlení. Nikde v té rovnici nemám nějak specificky zadanou tu část, ale v tom je právě ten fígl. Já z té rovnice můžu vydělit tíhová zrychlení a já se toto rozpřeházím jedním specifickým způsobem. Já celou tu rovnici vydělím hustotou kapaliny a taky objemem toho tělesa. Tím pádem tady dostanu ponořený objem, ku celému objemu toho tělesa. A to se teda rovná hustotě tělesa ku hustotě kapaliny. No a teďka, co jsem dostal na té levé straně? Na levé straně máme ponořený objem ku celému objemu. Takže tady zjistím, jak velká část toho tělesa je pod hladinou. No a odsud už není daleko k tomu zjistit, jak velká část toho ledovce je nad hladinou. Dobře, takže dosadíme. Hustota našeho tělesa je tady toto, roledu, takže 900 kg na krychlový. Hustota kapaliny je 1000. To znamená, že jak když si tu rovnici rozpíšu bokem, tedy že ponořený objem k celému objemu je 0,9, tak si to můžu roznásobit taky do té podoby, že ponořený objem se rovná 0,9 celého objemu toho tělesa. Jinými slovy, ponořená část je 9 desetin celého objemu. A protože 9 desetin je pod hladinou, no tak odpověď na naši otázku je, že jedna desetina toho ledovce pluje nad hladinou. Bez ohledu na to, jaký má tvar. Protože jsme se tímhletím příkladem prokousali celkem svižně, tak si vysvětlíme ještě jedno měřící zařízení, které pracuje na základě Archimedova zákona a tím je hustoměr hustoměr je tohleto měřidlo, které se ponoří do kapaliny a ono má tady ocechovanou stupnici. Na té stupnici není ani teplota, ani délka, ale je tam hustota. Pro některé specifické případy, jako třeba pro směsi alkoholu a vody, tady může být na té stupnici i koncentrace, ale to už je potom trošku masakrálnější věc, jak to vysvětlit. My si teď spočítáme úlohu, která nám přiblíží, na jakém principu ty hustoměry fungují. Samotný skleněný hustoměr váží, dejme tomu, 15 gramů a jeho náplň, která je tady tohleto černé, to může být třeba nějaké ocelové kuličky, váží 20 gramů. A nás zajímá, jak velký objem toho hustoměru se ponoří do kapaliny o hustotě 750 kg na metr krychlovy. Tak jako všechny úlohy, které počítáme na Archimedův zákon, ten hustoměr je ponořen a nehybe se, takže platí rovnost tíhové síly a vztlakové síly. Tíhová síla je hmotnost krát tíhové zrychlení a vztlaková síla je ponořený objem krát hustota kapaliny krát tíhové zrychlení. Tvar toho hustoměru je takový dost specificky nepravidelný, ani o něm nic nevíme. Ale to není problém, protože tady potřebujeme na levou stranu rovnice pouze jeho hmotnost. Jeho hmotnost je dána součtem 15 a 20 gramů, takže já si z této rovnice přímo můžu vyjádřit ponořený objem. Ještě předtím můžu vykrátit ta tíhová zrychlení a vidím, že ponořený objem toho hustoměru je jeho hmotnost lomeno hustotou kapaliny. Takže abychom si prosvědčili dosazování, tak ta hmotnost je 35 gramů, které ale musíme převést na základní jednotky, takže 0,035 kg. No a hustota té kapaliny je 750 kg na metr kubický. Ponořený objem nám vychází 4,6 x 10 na minus 5 metru krychlového, což, abychom se to lépe představili, bude lepší, když to převedeme na litry, což bude 0,046 litrů. A přesně tak se ten hustoměr cejchuje. My víme, že k té kapalině o hustotě 750 odpovídá ponořený objem tady tenhle ten, takže pokud já jsem nějak schopný si tady změřit ten objem třeba posem, a potom tady už je to objem válce, to se dá jednoduše spočítat, tak tady téhleté lajně, které odpovídá Objem 0,046 litru pod ní, jo, tohle všechno pod ní má objem 0,046, tak tady na tu lajnu napíšu hustotu 750 kg na metr krychlovy. Takhle bych to napočítal pro různé hustoty a měl bych takovou hezkou stupnici, která mi řekne, jakou hustotu ta daná kapalina má. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se!